lídrů se sjela hromada. Triky byly krutý, vítězové nebezpeční. Jako první jsme si dali baseline. Čtyři překážky a na každý jedný překážce můžeš dát jeden trik. Pokud dáš celou lineu, jedeš znova. Měli jsme čtyři disciplíny. Best line, game of skate, mini rampa a hippie jump. Letošní ročník byl v pořadí třetí a děláme to hlavně proto, že pomocí skateu a hudby se snažíme bojovat proti rakovině prostaty mužů. Já, chlapi by si měli pomáhat a v rámci Movemberu vlastně jsme dali dokupy tuhle akci. Nosíme kníry, vybíráme prachy a bojujeme za správnou věc. Potom old school hippie jump, předání cen a my už se těšíme na kapely, který štelujou za náma. Už jsem říkal, tohle byl třetí ročník, ale tím zdaleka nekončíme. Rádi bychom pokračovali dalším ročníkem a rádi vás pozvali na další rok Movembru, co se týká kníru, hudby a skateu. Já tady v Beer klubu ve Štětí. My tu budeme.